vás vítám u svého dalšího videa a dneska si teda zahrajeme Quick Drive z Bohumína do Českého Těšína a zajedeme si teda tady s novou 131, s dvojičkou a na lokomotivu už máme nastartovanou, teda nahozenou, pardon, jako rozhodněme sběrač a to je všechno, tak my bychom se mohli rozjet. Tak to máme, odvolníme, tak, toho návěstla se nevšimajte, nevím co to je, tak, hezky, lidi, co je? A já jsem zapomněl, že se to mačka. Ty se zvykli na kvěčko, jsem to nevěděl, že se to mačka mezerníkem. Takový malý fail. No, až to mám uvolněn. Ach jo. Ty už to má nebo ne? To kašlu. No, dobrý. Okýnko si můžeme zavřít. Jinak model právně zpracovaný. Musím pochválit. Teď nevím, od koho to je. Já se nevyhlídám tu vezetu prostě. Další fail. Jako 380. Já si prostě tu vezetu nehlídám. No tak my se do toho Českého Čeština asi nedostaneme. No. Jinak, mám tady nějaké screeny a pošlu to na Phoebe jako Facebook. To vím, jak to sledovat na Facebooku, budete mít odkaz dole v popisku videa. A to ještě jako jsem, jako jsem se teďka někdy stáhl, takže tam ještě jako nic nemám, ale přijdou tam fotky.
kdo by měl zájem, tak mě může sledovat, nebo jako dát do přátel. No, trošku bysme. Zvyklý mačkat jako mizerník na houkačku. Ale jinak rozliší se to strašně pomalu, což mě na tom štve. Jinak máme tady nějakou soupravu, nevím, to jsem si prostě jenom tak vymyslel. To by měla hezká fotka. Screen ještě třeba dolní lutina. Jdu trošku blíž. Už zase jsem ho tak rychle. To bych zase očkal. Ale jako jde to celkem jako rychle dolů. Prostě já se na toho živáka nedávám pozor. Jinak vyjde to až na YouTube, až dostanu 40 odběratelů, zatím mám 39, nebo nevím kolik mám, kouknu se. Odběratel mám, tečka. To už vlaky. 39 odběratelů.
podle mě nějaký skrim v Detmarovici. Detmarovice, a kde je to? Jo, tady je ta zastávka. Kolej první, takže to projede tady v tom. Nebo ne? Dal jsem to celkem dobře. Tam budeme moci asi brzdit. Tak, Detmarovice. Pěkný screen. Trošku přibrzdím. Spěšně. To mi pípá kontrolka, nevím proč. Proč mám zadní? Aha. Co to je? To nevím, teďka co já to nemusím řešit. A že jsem moc přibrzdil. A já jsem to neodbrzdil. Myslíš, že to ty kače, ne? Tak budu tu natáčet takový 30 minut. Ne, proč to dávám? Já jsem debil. Jsem mluvím si to zmáčnout, jakože chci přijít domů, ale jsem dal esko. Proč to dělám, lidi? Já jsem blbec. Já už bym asi prostě staro řečit tak pomalu. Protože ty lokomotivy jsou určeny na nákladní dopravu. Nebo jako hodně na nákladní. Takže to se blbě vysvětlá.
zase lidi. Projíždím Karviná. Karviná. Pak pojedu ještě přes Ostravu a Ostrava Svinov. Karviná. Karviná. A jen trošku jsem přesáhl rychlosti. Já kdybyste se ptali v komentářích, proč furt dávám ty faily, že já jsem to, že se střelním školu. Sam jezdím tak po čtvrtý jedu, takže s tím ještě moc neumím. Napadlo mě to, že se natáčet, protože jsem dlouho video nevydal. Asi tak týden nebo to. A dosáhnu 40 odberatelů. Jinak toto bude ten speciál za 40 odberatelů. Proč nejde vypnout VZ a tady u toho? Na Darko.
Zase mám brzdit lidi. A nějak lidi, ještě dneska zajedem PN800, teda 892 59. Jinak máme to tady a jiný na 86259. Myslím, že jsem to říkal na začátku videa, ale to je jedno. Loukina oslí.
No tak bude to nějakých přes 35 minut. Chodě bus, kolej. No, už tam je Český Těšín. Bychom měli brzdit trošku.
Tak už přijdeme do stanice Český Těšín. Přijeli jsme úspěšně do toho. Jo, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte like, odběr či sdělení. A u dalšího videa zase. Čau.